je koťa. A jo, jako no jo, to je jejich žere, vidíš, oni mají čistěnko, mají všechny čuránky a všechno ona bylizuje. Já myslím, že toto bude lepší forma propagácie. Klobása, jo. Ježiš, to jsou tučné mačičky, jo, to je ale velká mačička a těžká. To je kocour. Ti dva jsou kocouři a to je kočička. Ta šedá je kočička. Tohle je kočička? Ne. To je kocour. Ale to oni fakt vyzerá jak medvědíky. To jo, jak mají tlapičky. Medvědí. Ještě mamku. Mama. No, nejpříš ty brusky. Dlouho chlupatá. Nedávej sem. Ale jo, já si ještě ten obrus beru na praní. Ale nedávej sem ty kočky na stůl, já ji zabiju. Ne, tady se dobře na tom žlutý to vyfotí, jo. Ale teď je tam toto všechno v tom videu je. Co tam je? Je fláknu? Dobrý, to stačí.